scénáru divadla pro děti. A já bych vás chtěla poprosit o jednu věc, protože sami vidíte, že je vás tady hodně a my jsme tady na vás dvě průvodkyně. Já vás poprosím, jestli byste se mohli rozdělit na dvě poloviny a jedna polovina půjde se mnou a druhá polovina tady počká, protože my stejně nemůžeme jít úplně na nás. Za 5 minutek druhá půlka vyrazí úplně tu samou trasu, budete to mít úplně stejné, akorát, že my začneme o 5 minut zhruba dřív než ta druhá skupinka. Takže výborně, protože se vybíralo na stavbu Národního divadla, celé zde by se dělaly sbírky, takže... Ale tady máme krásně vidět model, tady té historické budovy. Národního divadla vydá Budoušil ze Zíbe, a na začátku nějaké významné stavby obvykle dojde k položení základního kamene. Tak a já se vás teď zeptám, když byste si řekli základní kámen z nějakého památného českého místa, odkud byste ho vybrali? Já vám ještě napomenu, že to je určitá hora. Horaří. Mohl vidět, co napadlo? Horaří. Výborně. A to vám řeknu, že skutečně to byl původní nápad členů sboru pro zřízení Národního divadla kámen. A je to Čenič. Jenomže co se nestalo? Protože všichni se radovali, jak se dělali ty celonárodní sbírky na divadlo. Všichni se radovali, že konečně začne stavba. A jiná významná místa z celé naší země najednou začala se rozhodla, že pošlou kámen. Takže proto jich tady máme tolik. Na jiných stavbách bývá většinou jeden. A podívejte se, kolik my jich tady máme. My tady máme celkem 2. A je z Raboště. Ta dvojka měla být ten kámen z Říku, na který se mělo původně pomyslet. Miroslav Tyrš. Schválně si někdo z vás třeba slyšel to jméno Miroslav Tyrš. Jestli by vás napadlo, jestli někdo ví, co to je Sokol. Chtěl by někdo cvičit do Sokola. Je tu někdo, kdo ví cvičit do Sokola? Tak to znáš určitě. Takže Miroslav Tyrš to byl spoluzakladatel právě té tělovýchovné organizace Sokol, která pořád ještě existuje. A on byl schopný organizátor. On měl také velké slovo právě v tom sboru pro zřízení Národního divadla. A on zorganizoval ohromný průvod, který začínal v Karlíně, procházel se celým centrem Prahy, který v té příležitosti položení základního kamene Národního divadla. Do Prahy přijelo asi 100 000 návštěvníků, kteří se té slavnosti chtěli účastnit. Přijeli lidé zase z Čech, z Moravy, ze Slezska, ale i ze Slovenska. Někteří přijeli v Brojích, šlo tam mnoho kapel, takže sláva veliká. Tady se tedy poklepávalo, že měla ten dolomitický kámen. A byla stavba zahájena. Původní plány. Lidé si tady můžou popovídat, koupit si něco k pití. A stejně tak, jako na zahájení významné stavby se umístuje. Takže on se tady také, ne všechno bylo vyřešeno úplně ke spokojenosti návštěvníků. Ale návštěvníci divadla, že trpí průpadem, že tam hodně foukalo, ale zase nahoře v těch ložích a tam ze zhora, tam už nebylo prakticky vůbec vidět na jeviště, takže to nebylo také dobré a bylo tady velké množství sedadel. V současné dá 10 míst k stání, takže 20 míst k stání, já vám to potom ještě ukážu, kde jsou. Ale původně tady bylo 1800 sedadel, takže sice víme, že tady bylo další patro, ale i tak to bylo náročné, protože změkyšeli. Tomu se říká, že ta sedadla byla buď slepá nebo hluchá. V
Ono se to vědělo, že to tak bude, Josef Zítek na to upozorňoval, jenomže on také vždy je spuštěná, protože záleží na teplotě, na vlhkosti vzduchu, takže když tady páni technici usoudí, že ty podmínky nejsou dobré, tak vidět nemůžeme, ale teď vidíme skutečně nádherně. Už jsme si řekli, že ta první trochu víte o sobě, že trpíte možná závratí, tak musíte hezky se mít na pozoru a patrně tam potom vstupí. Propadl celý ten strop, střecha, tak se zřítil bohužel i ten krásný lustr, tak je jenom posvacený, ale potom vyrazily pamětní medaile, které se prodávaly a zase výtěžek z toho prodeje se věnoval na spravná divadla pod požár. Ten lustr má 5,5 metru na výšku, 3 metry na šířku a já vám dám hádat, jestli někdo má představu, kolik je na něj takový multifunkční lustr. A teď možná vám vrtá hlavou, jak se to asi dělá, když je potřeba vyměnit nějakou žárovku. Jak se postupuje za architekturu. Tam vedle je dáma, která má zelenou sukni a takovou bílou halenku a ta má v ruce, věděl by někdo, co to je? Takové torzo, je převzaná bohyně Nike, ale také osobňuje mas. A mají, takže mají tam svůj atribut, takže buď Dionysos, tam má nějakou šelmu, protože prý často cestoval ve voze, které přitáhly nějaké šelmy a zase buď Apollon, tam má lavu. Bylo použito zase to plátkové zlato, takže tady na to zábradí necelé 2 kg skutečného zlata. Právě proto se také Národnímu divadlu říká zlatá kaprička. My tady vidíme vybrané vyšvě uměřčát, ale tady máte, že nebyly žádné tři. To bylo to.